Čaute lidi, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme squad Victory Cupy s Matixem, Kuku a Dráčkem. Měli jsme 7,8 PR, myslím, že se cup poved, tak se pojďte podívat na videjko. Dějte. Nevím, Sorry. Spreju do Jdem ho. boxu. Utíká. Crack. Do 70 whitey. Jedno, kámo. Let's go, loot můj, loot mám. Ber ma ty matro a tak, jo, ať máš. Budem šutit, až budou moukat. Nice, Baros. Nice. Dva dead. Sto. Dead. Nice. Loot. Kubek, kde mám? Silnější mec, jo? Mám face. Tady box, tady už můžeme. Já, dobrý. Normálně je čelezne, Sorry, ano. Kuku. Můžete? Tarpu. Terpem už tam. Tady. Healu, jo? Nahaj, ke mně. Ano. Dobrý, tak vám stačí. Držím. On si k nám. Jděte. Crack, dead, Matix, co děláš? dead je. Check it dead. Dobrý, tak co děláte, ale? Do piči, mě to nebaví, kurva. Tak. Jeden knock, dva jsou knock, jo? Nahaj, pojď! Dobrý, Jebte. prostě. Jdeme. Nitro, Aha. edit. Hardmet. Fizz. Tarpu, Pojď. na náma. Jdu. Tarp, Matý, pojď k nám, my jsme Tarp. všichni u sebe. Já vím, že ale já dáváš jsem tarp, nahaj. Tak ho. Jsem nahaj, kluci, ale kámo, pojďte do za piči, mnou. Hovno, Maty, ty seš tam sám, Co kurva. máte, však jsi šel nahaj. Co melete, však seš tam sám. Nemám hard. Dám Kubi. Dead. Nemám Mac, Mám kill, kluci. Už se uzavírá, jo? No, Climatix. 3v1. Jo, 3v1, sorry. 3v2. Pojďte ke mně, jo? Držím. Dám jeden bot Pojďte high. haj. Dobrý. Co dostává Dráček? Crack. Dejte mu. Prosím. Spray on tím. Spray. Nice. Nice. Jeden v jedna. Mat. To musíš. Kuka, dělej. Kuka, zónu. Kubi. Mi dal schody. Dobrý, já jsem dead na zónu. Jáky. Mezi. Edit. Dráč. Edit. Stavěj, Honzik. 70 met zonzy. Já mám met. Podkopejte ho, Nemám met. Musíte podkopat. Jáky na 200. Jak ne? O má 10, o má 0. Šoplaj. Jeden. Prosím, ke mně. Crack. Počkej. Stavěj, máš hodně mec Stefan, máš. ty nemá nic. Hodně mec. To neodhýhneš takhle, musíš ho jít. Běž ho. Běž. Kámo. 40 Zabilí. HP koncí. 40 HP, já potřeboval health. Jama. Online? Já to nemám. Dobrý, mám, sorry, jsem kokot. A pojďte box pod nima box Matý, kamenej. Tady box. Jo. Oh, miss. Jste? 0 Dobrý. pásek. Za Matixem. Můžete? Proběhněte. Tady, pojďte. Jdeme. Honzí, nehodí si to, pojď prostě. Fully pojďte Matixe, jo? Hard mec. Pojď boxem. Kuku, ke mně, prosím, ke mně. Bacha, držím. Healu. Tady máme zónu, jo? Bajte. Dávám železnej do zónu. Beru. Alex, Dávám. Dám double face Matixovi. Cool. Jo, za Matixem, Matix, jo? Jsem. Nemám matro. U mě. Jedno. Dobrý. Může rest někdo? Matý, můžeš editnout mě, prosím? Restnout dozadu, back. Edit. Rest, Dobrý, rest, jsem rest, dead. rest, Já nemám rest. matro, Bacha, U mě druhej. Ukáž dozadu, No dobrý, já nemůžu. Máme tě, Já můžu máme tě, hard. Nemám restuj. matro. Potřebuji mec. Pojďme. On si dropní Já nemám mec, mec. když je Dal dozadu. jsem mu. Nedám. Běžte, já nemám bajt. Mám matro. Jana, editujte, já mám mec. Mám high. No, jak máš hodně. In. Double face, pojďte, fizu, všichni ke mně. Dobrý je, dostal z háje. Editněte mě někdo. Pojď, mám metky. Dal Někdo medkit. meda, prosím. Někdo meda? Máte? Metky, tady. Beru. Face někdo. Dead.
Nice. Edit. Nemá. Dobrý, jsem dead, Dobrý, já jsem dead. Já dám mec, no. Jo, mám mec. Já mám No, 10 dobrý. Kde to ten? Já mám 10 HP. Kámo. Mám 10 HP, Matý. Já tež. Já mám pis. Přistavit tohle. Edit to. Mec máte jakž tak, to je dobrý. Mám 400 mec, mám 400 mec. Já Jo, to zadám, jo? Tarpujte prostě, tarpujte. Nejdem. Jo, no. Ne, už máte hodně mec, to je minizónička, fakt to už tarpujte jenom. Tarpujeme. Pak to je, taková není vaše, jo? Běžte. To je z nejbox, Dalex. Dobrý, já to mrdám, ale... Davek nemáš haj, Matix nemáš haj. Pojď pro matru. Není nic tvoje. Stav haj. Nice. Nice. Po tebou, jo? Viděl jsi tam. Bacha. Stav. Nice. Nice, insane. No, Barek, to měla. hezký, dobrý. To jsme chtěli. Stalo. Hezky. Ještě jedna, ne? Ještě něco tady. Tady. Dobrý, dozad. Krak. Dat. Nice. Zvedám. Tebou raz. Okay. Healnu jsem mincí a dám ti, jo? Okej, 3, 2, 2, na teď. 1, 21. 30. Dobrý. Tady to, dej to. Oni to podkopávaj. Fakt? Nebo? Jo, tady to jenom. Pojďte sem, nitro popnu, jo? Aby nás Pojď. nešlo. Tohle, co letí? 40, 23. 25. S tím já nedám nic, s tím jsem dobrý. Dávej, pojď. 23, 21. 180, 180, to je 180, kluci, 180, 180. Revaj, co já šiju? Já jsem ti dal nitro, Maty, já jsem popnul nitro. Aby nás nepodkopovali. 180, 22 dead. Jeden oklej tady. Spojím to. Oklej, doděláme. Finishu, 20, 40, finish. 80 Pojďte vojty, 80 vojty. Ten oklej. Haj. Už stavte všichni, jo? Já už nemám full jakože. Tady. Connectu i s stěnama. Jdem back, vrací nás to. Tady ty. Jaký? 60 vojty, 60 white. Spreju to. 60 vojty. U nás. Další. Jeden oklej tady je. Já jdu connect dolů. Jo, konektuj. Pojď. Tady box Cezar. Možná zkusím mecku, Bex. Dobrý, connectuju. Stavím. Hodně. Nestavte už. Teď šuť. Crack, whitey, 100 whitey. 70 white. Jenom mec musíte stavět, už. Já mám jenom... Já mám hodně, já mám hard. Stavět, borci, vole. A ne, takhle do strany 2, jednu stačí. Ne, Krekla. Kamu, už nepřestat sem dávat ty stěny. Tady. Sorry, už musíme jít. No, já ti dám, pojď sem. Konektuj, kluci, konektuj to, jo? Dík. Stavte. Je to konektuj, už Nice, mám hezky, mec taky. Maty. Teď Je už to nemusíme konektovat ani. Už jenom Máme sprojte. Dolů, trošku dolů. Já mám jeden medkit. Já můžu dropnout tady meda nahoře. Pojďte trošku dolů. Tady máš Tak dva. já vezmu. Mám 3, jo, mám 3. Trošku dolů, Na kluci, háji prosím. bude to healovat jeden, no. Midem fightit normálně. Já budu out heal. Nemám, jediný mec nemám. No, jsem já ti dead, dám. já nemám Já mec. to šedám, Pojď sem, no. ne? Vem si všechno. Kubek split. Dobrý, já stavím high. Kubek. Běž dolů asi, kuku. Jo, Nice. Fajtíme. 20. Dostala? Jeden musí být na high, vole. Já jsem. 100. Crack dead. Nice. Kojna u mě, kojna. Matru. 30 Jsem mec. dát. 30 mec. Jsem dát. Nám Tak kojnu, pojď vzít high kojnu. trošku, pojď už vzít high trošku. Jestli budu, jeden point, kluci. Nemám matru. To vyhráta. 30 mec, žádný mec. Jeden knock, chillujte, ještě dostanu kill. V zóně. 23. Dostanu kill. Máte do out heal? Já mám- Honzix outhealuje nahoře potom. Dobrý. Mark zóna. Last match mám. Mám last stavu, last Má stavu. 11, dáčku. Já taky. Běž pušnout. Možná. Ne, Davex, proč? Ty vole. Nevadí. Honzi outheal, jo? Prosím. To máš. No. Jo, to máš. Promač Jako to bude mít během. hodně, tohle bude mít hodně toho. Yes, kámo! Let's go! My jsme nejlepší.
Děkuji, že jste dokoukali videjka až do konce, budu moc rád za like a odběr se zvonečkem. Uvidíme se u dalšího videjka, zatím čus.